Na e-shopu touchgear.cz aktuálně probíhá mega doprodej posledních kusů první kolekce mého merče se slevou až 40%, kterou nahradí vámi extrémně žádaná černá edice. Abychom první kolekci usnadnili odchod, můžete si ještě pomoct 15% slevou s kódem Chci Black Edici. A čím dřív starý merch zmizí, tím dřív bude novej. Trika i mikiny jsou z prémiového extra pohodlného materiálu, což může potvrdit každý, kdo už koupil. Potenciálním zakoupením mě nejen fakt hodně podpoříte, ale hlavně to pomůže Allies Are The Worst Enemies brandu v budoucích projektech. Díky moc a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku se podíváme na dva replaye s T57 Heavy No. Tady ty dva replaye vznikly ve dvou seancích, na dvou streamech, kdy jsem tady ten stroj hrál, abych na něm získal rank 40 kvůli té kamufláži. Což se mi potom nakonec povedlo. No a je to vlastně poprvé, co jsem nějak výrazněji hrál T57 Heavinu po těch změnách. 57 Heavina si za poslední roky prošla několika změnama. Nejdřív vlastně dostala PBRko, díky čemuž dostala naprosto nesmyslný armor. A to byla asi nejvíc rozbitá T57 Heavina, protože jste prostě jeli a brolovali jste a věž nešla probít a spodek nešel probít. A to byla fakt jako hodně, hodně nepříjemná fáze T57 Heaviny. Potom v patchi 9.1 ve velkým rebalance patchi, tak zase byl trošku snížený ten armor, ale T57 Heavina dostala srandu na rychlejší interclip a dostala provizi na rychlost nábojů. Což udělalo z 57 Heaviny za mě, pro mě osobně tady to nejsilnější fáze T57 Heaviny, nebo nejsilnější stádium, řekněme. Varianta, verze. Takže si dneska ukážeme dvě hry, vtipný je, že obě budou na Himmelsdorfu a tady ta bitva bude mít 3,5 minuty jenom, proto se taky podíváme na dvě, protože nechce, aby to videjko mělo prostě 5 minut. Takže Himmelsdorf a T57 Heavy, naprosto skvělá mapa, protože vy můžete zahrát Heaviny. Můžete zahrát Heaviny a v podstatě vždycky jenom počkáte, až enemák vystřelí, nebo se i klidně necháte trefit, zapnete srandu na interclip a dáte během 3,6 vteřin 12 damage, což je prostě šílená rychlost. Jo. A tady vidíte ten baťák, který najel do pozičky a on než vůbec stihl zamířit mou věž, tak už byl o 12 HPček lehčí. A tady mě teda dvakrát probil, vidíte, že já se tady snažím nějak vyglovat turetou, spát to dělo do potenciálního místa, kam by mohl ten bat mířit, dvakrát, jednou se mi to povedlo, dvakrát teda probil, tohle to můžete s 5-7 Heavinou dělat, ten pancíř jde celkem, nebo s tím pancířem jde celkem manipulovat právě takhle, když se vrtíte, nebo nějak nastavujete dělo. Tak tady jsem si řekl, zkusím ten pixel a teda vyšel samozřejmě, takže z toho mám radost. Bohužel ten bat ujel, ale já tady nebudu mít problém dát dvě mauzovy. Takže já teďka opět nabijím, no mám dva klipy 2400 damage, zatím jsem se na to absolutně nějak moc nenadřel, ještě aby jo, když prostě tady mám před sebou pojízdných 2850 HPček. A celkový reload tý 5.7 Heaviny je taky velmi rychlej, něco kolem 19 vteřin, což na ten burst je prostě rychlý. Ten stroj samozřejmě se nemůže rovnat s DPMkem Joha s tříraným dělem, což je taky ten totální nesmysl. Taky jsem teďka Joha tříranýho hrál kvůli ranku 40, taky jsem tam hitl rank 40. A teda tříranka na tom Johově je fakt totální nesmysl, taky po přidání OP spotřebáku, protože Joch má nejen srandu na interclip, ale ještě OP přesnost. Což je prostě úplně jako bastit, vy jste fakt schopni trefit 98% ran a máte DPMko a jste schopni i ten klip rychle vysypat. A to za 5.7 Heavina taky, zapínám spotřebák, 1, 2, 3, tak 13 damage za ani ne 4 vteřiny do té IS-4 a jo, prostě jedu dál, ještě mám nějaký hápka, takže se klidně ještě můžu nechat trefit, vyměnit jednu, klidně i dvě rány do mě, za to si dát jeden nebo dva klipy ještě. Takže mám 4900 damage, jeden kill, zbývají 3 enemáci, tady se objevila ta 5.7 Heavina. Oba jsme si navzájem celkem highrollnuli, ale ta 5.7 Heavina se teďka bude starat o toho Joha, který ji dopne a já se tady pokusím to focha. Bohužel, tadyhle to měl být hit, anebo jsem si měl líp zamířit, ale ta třetí rána do toho focha bohužel bouncnula. Což je škoda, protože ten výsledný damage by mohl být ještě o kapánek hezčí na pohled. Ale není to takový big deal, protože nabijím prostě celkem rychle a ten foch udělal tohle a já si ho teda dopínám. Takže druhý kill, 6000 damage,
Uplynula teprve třetí minuta té bitvy, aktuálně 3 minuty 15 vteřin. No a ten Leopard prostě je na dvě, takže jedna a dva. Takže 6800 damage za 3 minuty 20 vteřin bitvy, něco takového. Prostě síla 5 jsem heaviny, pokud máte ten prostor dávat ten, prostě pokud máte prostor proměňovat ty zásobníky. Je hodně důležitý proměňovat s T57 heavinou, mám na T57 heavině samozřejmě kalibrovky, kvůli penetraci máte potom obrovskou pene na heatu a v podstatě nic vám nedělá problém. Byl to high caliber M-ko, celkem pěkná hra, co se týče base expu, tak tam bylo skoro 1700, což není vůbec špatný. Škoda tý rány na toho Fošenskýho, protože by to bylo jinak přes 7k. Mám tady ještě jednu bitvu z Himmelsdorfu, taky, jak už jsem říkal, ta je teda delší a výsledkově bude taky velmi dobrá. Takže se ukážeme ještě té pěcovou heavenu z druhé strany, z druhého spawnu. Hrát to budu analogicky, pokud se nepletu, tak budu hrát město, respektive tu levou stranu, tato uličku. Mají E100, mají focha, mají padebéčko, tady určitě něco bude a já prostě mám ten silný zásobník s tím hrozně rychlým interklipem. Takže já se klidně nechám trefit, dám si klip, vidím, že mám za sebou badísky, schovám se, nabiju si a tohle to můžu opakovat pořád dokola. Takže první rána do padebéčka, teďka tady bohužel trošku mě neguje mi ten OP spotřebák na tu druhou ránu na štěstí díky tomu, že jsem ho měl za play a on overpeaknul. Pro ránu, pro to 121 Bčko, tak jsem musel dát tu třetí. Takže mám zatím dvě rány a nabijím teďka. Nabijím, už mám skoro nabito, takže samozřejmě se posunu taky trošku víc dopředu. Takže Joch se na mě nestíhá točit. Jedna, dva. Jinak na Johovi, já to jenom pozastavím trošku off topic, jo. Na Johovi, tenhle hráč tady měl interklip na dvouranku. Protože nás nevoste rychlejší interklip na dvouraném Johovi. Interklip na dvourance je 1,7 s interklipovou srandou 1,4. Ty 0,3 vteřiny de facto nejsou žádný rozdíl. Na Johovi dvourany bych určitě vozil jenom super přesnost a buď dvoje opravy, anebo velký opravy a výkon motoru. Interklip pouze na 3 rany Johovi. Věřte mi, opravdu vím, o čem mluvím, je to waste slotu, v podstatě to nepoznáte. Takže tak, takže Joch vyřízený a já mám ještě jednu ránu, takže než abych si ji dal nabíjet, což by prostě spoustu hráčů, řekněme, dopředu uvažujících udělalo, takhle jsem mohl zbytečně takenout ránu třeba od toho Ekila za jednu, ale já jsem to prostě udělal, protože jsem prostě takovej, jsem greedy a chci vždycky každý damage, který mám k dispozici, který přede mnou stojí. No takže mám zase nabito, teďka tady musím nějak opatrně vypíkovat tu 5-7 heavinu, vidíte, že když usoudím, že ta 5-7 heavina na mě chce střílet, tak jsem jakoby flickshotnul, nebo prostě jsem fliknul jsem věží do strany, aby případně trefil nějakou nahulovanou část kolem toho děla. No a mám tady další klip, zatím 3000 damage. Vždycky chcete hrát s tou 5-7 heavinou takhle kolem nějakých spojenců, který můžou za vás tankovat damage mezi tím, co vy přebíjíte. Vy tím, že přebíjíte opravdu celkem rychle, tak bohužel měl teda vložku. Tak oni za vás sice ti spojenci budou chvilku tankovat, ale každých necelých 20 vteřin jste schopni udělat hrozně moc damage. Takže pokud vaše heaviny aspoň trošku třeba hrajou nějakou pozičku a nenajedou před 5 tanků, tak i stihnete relativně v pohodě nabíjet. A právě pomáhat těm tankům, který za vás takejou ten damage. Tak, teďka musím ujet, bitva zatím nevypadá úplně dobře, prohráváme o tank, mají tady one shot, mají tam tu kadiboudu na nějaký rány, estovka je tamhle vzadu, má 2100, takže to je ještě celkem hodně juicy target. Já se na ní asi pokusím si teďka najít nějaký rány, tadyhle tu ránu jsem asi neměl střílet, neměl jsem si ji doměřit, nevím, zkusil jsem jí, byla to chyba, vidíte, že už se dáváme hnedka přebíjet. Vypadá to, že mám na to teďka čas, ta 5 heavina se spodla tady. Všechny enemy tanky jsou tím pádem v uličce, nikdo by nás nejspíš teďka neměl rushovat, kdyby jo, tak už bych tu kadivou spotl tady z té uličky. A já teďka musím počkat, co bude dělat náš tým, nebo co bude dělat enemy tým. Ještě mám nějaký HPčka, ale teďka by se mi vůbec nehodilo do karet schytat třeba od té 5 heaviny.
chtělo by si pak mohlo high-rollnout, je to takový riskantní. Takže já tady radši velmi opatrně píkuju, hledám si tady nějakou ránu. Nikde se teda žádná rána nenaskytuje, takže se posouvám trošku dopředu. A mám nabitý interclip, takže cokoliv spotnu, tak se rozpadne. To znamená, že ta 5 zoom heavy na to teďka nebude mít dobrý. Já teďka čekám trošku teda... udělal dobře, že si couvnul, vlastně vypotřeboval jsem ten interclip trošku, ale první, druhá a třetí rána. A v neposlední řadě, a to jsem zapomněl zmínit, nebo respektive nezmínil ještě, tak je to dělo tý 5 zoom heavy jako takový, co se týče chování a přesnosti. Vy, pokud doměříte, tak jste schopen trefit strašně moc věcí. Já jsem zastánce rychlejch nábojů, to znamená, že před přidáním toho střelního prachu bych na 5.7 hevině nevozil Eglod, ale vozil bych tam supercharge na rychlejší náboje a na snižování penetrace na vzdálenost. Ale skrze to, že 5.7 hevina dostala, střelný prach, tak nemusíte vozit supercharge a tím pádem můžete maximálně boostnout ten aiming time. A pak to dělo prostě trefuje takovýhle věci. Což je strašně, strašně příjemný a satisfying s tou 5 zoom heavinou. A jste schopný mít hrozně, hrozně vysokou efektivitu střelby. A to ani nemáte tu super přesnost, já si ani nedovedu představit, jak by 5 zoom heavina byla, kdyby dostala super přesnost podobně jako Joch. No a teďka vidím, že tady to Ekil couvá, takže jsem si našel tady tu pozičku a dávám jednu ránu, druhou ránu, dokonce tam padl i zápal a tady bohužel... podobně jako v té minulé bitvě, tak zase hloupou ranou přicházím o damage, který by tomu slušel o trošičku víc. Ale i tak to byla pěkná bitva. Bylo to nějakých 6200, o nějaký dvě rány míň, o ránu a půl míň než ta minulá hra. Bylo to taky M-ko, taky high caliber a tady už mám rank 38, to znamená, že to bylo, myslím si, že druhý den na streamu. Pěkná hra. Nevertheless 1634 Base Expo, to se myslím celkem dá. Kdyby se někdo třeba ptal, jak mám vybavenou T57 Heavinu, tak takhle, vozím tam jeden hečkový klip, 12 hitů skrze tu přesnost a to celkově dobrý dělo, se mi nestalo zatím, že by mi došly hity. Mám tam kalibrovky, boostím maximálně aim time, ať stíhám právě doměřovat mezi ránama při zaplém interklipu. A mám tam samozřejmě kolu, benzín a improved gunpowder. Musím říct, že to funguje ten stroj, je to strašný kladivo v chatě, doporučuji 5 zoom heavinu hrát v chatě. Hrál jsem teďka hraju na streamech celkem dost chaty a s tím strojem jde hrát prostě na 90% win rate za 20 her. Jo, takže jako 5 zoom heavinu můžu 100% doporučit. Myslím si, že to je hodně metatank, hodně stran, když si s ním užijete. Tak jo, děkuju moc krát, že jste koukli tady tohleto videjko, doufám, že se vám líbilo, v popisu všechny potřebné odkazy a my se vidíme u nějakého dalšího videjka streamu, buď to tady, nebo na ExtraBlitz kanále. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz contentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.